Naprosto čus lidi, čede a soudruzi, jsem Konan a vítám vás u 39. dílu Žluta. Dneska budeme ochutnávat jogurtové ochucené mléko. Ještě bych chtěl říci, že jsem Denimu psal komentář na to video Starožitná židle, ale Denim mi asi zablokoval nebo tak, protože prostě už to tam nešlo to vidět. Ale byl to dobrý komentář a ještě bych chtěl probrat to video to, že opravdu nevěřím, že to Denny tam fakt dal, že tam opravdu na Denny Vltavy byla. Pro mě to tam při natáčením třeba v noci nebo nad ránem šoupli a pak během videa to tam prostě vytáhli, protože přesně viděli, že tam to spadlo. Víte, prostě nevěřím, že to je opravdu jako reálně natočené, že to tam opravdu je. Víte, jak na ty Denny ho překvapené vyhlasí, pane bože, já jsem to tam našel úplně takovou věc, úplně víte jak, úplně nadšený, i když je jasné, že to tam má nahrané a je to jenom celý fake, teda prostě říkám Denny, když je to fake Jones. Takže jdeme to očuchat, prohlídnout, očuchat a ochutnat. Takže jdem na něho. No. Takže lidi, líbí se mi, že tady tenhle obal je hezký rudý, červený, správně komunistický, soudruzi, podívejte se, to je správně komunistický výrobek, je celý červený, takže jako soudruh jsem spokojen, že ten výrobek je červený. Tady vidíte předek, tady vidíte spodek a tady máte horek a to je tak všechno, co vám ukážu, protože výrobce je asi někde tady a mobil dneska dělá stávku, takže to máme ještě nějaké vlhké ještě z ledničky. Víte, že výrobce je z Olomouce, protože značka je Olma, takže jasné, že asi si odvodíte, že to je asi z Olomouce. Takže to jdeme ochutnat. Doufám, že z toho nebudu mít nějaký průjem nebo zvracení, což je možné, protože mléko moc nepiju, takže jdeme na něho. Takže lidi, jdeme na to. Ještě bych chtěl říct, že House je mi sympatický jako chápek, ale jeho tvorba ne, protože mi připadá, že Bach se kopíruje úplně totálně ve všem, jako v těch hrách, co hraje, taky v tom, co tam, jaké má náhledovky a všechno. A to ještě kopíruje další a je to hrozné, jako hrozné. No. Takže to bych chtěl vám říci. House je mi sympatický jako osoba, ale jeho tvorba ne. A kdybych to měl dát takto, a kdybych hodnotil YouTube hry jako podle hodnocení, tak bych Houseovi dal za sympatičnost jeho osoby asi 8 a z jeho tvorby asi 4. Takže to máme tak 6/10, no. Kdybych to hodnotil, což nehodnotím, jenom říkám, co se mi líbí a co ne. Takže jdeme už konečně tohle ochutnat a očichat. To je hezky voní po borůvkách. Hezky voní po borůvkách. Tak tohle nějak mě zaskočilo z toho jogurtového mléka. Jde to cítit úplně po jogurtu. To jde jasně, když je to jogurtový drink, ale úplně tam jde cítit ta borůvka a docela mi to chutná, jenom mě trochu zaskočilo z toho. Takže tak. Takže my se uvidíme u dalšího dílu, než teďka vám to doporučuji, je to docela dobrý. Je to lepší než ta čokoladová pizza, nebo ta pomazánka, nebo co jsem všechno už ochutnával, takže tak. Takže vám děkuji a uvidíme se u dalšího dílu, toto doporučuji a Houseovou tvorbu nedoporučuji. House samotného nevím. Třeba teďka mi napadlo, jak chutná House, to neví, to ví třeba jeho kamoši nebo přátelé. Já to bohužel zjišťovat nebudu, protože se mu nebudu vkrádat do pokoje a podobné u perverzní, uchylné věci. Takže vám děkuju a naprosto čus!